Ahoj, tady Petr z Liberecké Ikvelandie, já vás vítám, Noc vědců 2020 online. Já to mám další ze série rychlopokusů na doma, to znamená pokusů, které si můžete i hned vyzkoušet doma, protože pravděpodobně všechno, co k ním budete potřebovat, máte někde doma. Na dnešní pokus budeme potřebovat svíčku, zápalky, dva nafouknuté balonky, samozřejmě dospěláka, protože budeme pracovat s ohněm a taky nějakou ochranu zraku, protože to tady bude bouchat. Jdeme na to. Tak. Já si zapálím svíčku. Vezmeme si první balónek. A schválně, co se stane, když ten balónek přiblížíme ke svíčce tak, aby plamen té svíčky polechtal balónek ze spoda. Schválně, dívejte se. Balonek nám prasknul. Ten žár byl moc velký, propálil tu gumu, ta to nevydržela a praskla. Tak, já si znovu zapálím svíčku, že tady mám ještě jeden balonek. Tak, akorát s tím rozdílem, že v tomto balonku máme trochu vody na dně. Jo, takže je důležitý, já jsem to na začátku nezmínil, omlouvám se, vemte si třeba nějakou obuv nepromokavou, ideálně nějaký kalhoty, že vám nebude vadit, když budou mokrý, a zkusíme si to sem, akorát v tom balonku máme trochu vody. Já jdu kousek dál, abych prostě, až ta voda vycákne, aby mě to nezlilo tolik kalhoty, protože půjdu domů. Tak, zase necháme, ať ten plamen polechtá ten balonek ze spoda. Tak, vidíte to? Že ten plamen skutečně olizuje ten balónek. Dávejte pozor, ať jako tím balónkem úplně nepřisednete tu švíčku, to byste ho zhasli. Jo? Musíte opravdu jenom, ať špička toho plamene, kde ten plamen je stejně nejteplejší, ať prostě lechtá ten balónek. Tak, já to tady můžu takhle držet relativně dlouho a on se pořád nic neděje. Balónek se vzduchem nám okamžitě prasknul. Když to tento balonek s vodou jsme jenom okouřili, ale neprasknul nám. Je to proto, protože voda má velkou měrnou tepelnou kapacitu. To znamená, voda dokáže v podstatě do sebe pojmout strašně moc tepla a relativně rychle. Proto ji třeba používáme k tomu, aby jsme hasili požáry. Nebo proto se používá třeba v nějakých tepelných výměnicích a tak. Ta voda dokáže pojmout velké množství tepla. A tím, že ta voda se přímo dotýká té gumy, tak odvádí z ní to teplo do sebe relativně rychle a ten plamen nestihne propálit tu gumu a balonek nám nepraskne, jako to bylo v případě, kdy jsme uvnitř balonku měli jenom vzduch. Takže proto je tak voda geniální hasivo. Tohle byl můj další pokus na doma a já se budu těšit nějakého dalšího pokusu. Ahoj. Thank you.